Dobrý večer. Dobrý večer všem příznivcům televizních soutěží. Dobrý večer všem, kteří jste si oblíbili televizní soutěž Manželský pětiboj, ať už sedíte doma u televizních obrazovek, anebo přímo zde v sále sportovní haly tělovýchovné jednoty Královopolské strojírny Brno. Dnes zde s námi jsou zaměstnanci dopravního podniku města Brno, zaměstnanci brněnské Drutěvy a zaměstnanci stavebního podniku Brno. Body, jako vlastně každý manželský pětiboj, bude dnes přidělovat a někdy i odebírat odborná porota. Předsedou je zasloužilý umělec Jiří Winter Neprakta. Další členkou poroty je Zdena Herfortová, členka Státního divadla Brno. A třetím členem poroty je Jaroslav Sedlák, dramaturg redakce zábavných pořadů Československé televize Brno. Nad regulérností celého dnešního soutěžního večera bude dbát okem ostražitým naše dobrá známá státní notářka doktorka Alice Sedláková. Tolik, vážení přátelé, úvodem a teď už mi dovolte, abych představil hlavní aktéry dnešního večera, kterými jsou čtyři soutěžní manželské páry. Jako první přicházejí Anna a Josef Kálalovi. Dobrý večer. Vy jste si vylosovali stůl označený písmenem A, prosím, posaďte se k němu. Manželé Kálalovi přijeli z Orlíku nad Vltavou. Máte tři děti, 19letou Aničku, 15letou Ivetu a 5letého Pepíčka. Vy jste bydleli v Hájence na samotě, ale tu jste museli opustit. Proč? Bylo to daleko do školy pro naše děti a jelikož jsme bydleli na samotě, tak aby mohla manželka nastoupit po mateřský do práce. Mrzí vás to? No, dneska už ano. Ovšem, co by rodiče neudělali pro své děti? Máte nějaké záliby? Tak mojí zálibou je myslivost a chov exotického ptactva. Máte nějakého zvláštního ptáka? Ne. Tedy myslím v kleci. Ne, jenom tak průměr. Všude průměr. A manželka má nějaké záliby? Domácnost, vaření, věnovat se dětem. Manželé Anna a Josef Kálalovi z Orlíku nad Vltavou. Jako druzí přicházejí manželé Věra a Antonín Nových. Dobrý večer. Vy jste si vylosovali stůl označený písmenem B, prosím, posaďte se k němu, vítejte u nás v Brně. Vy jste přijeli z Praskoles v okrese Beroun. Oba jste zaměstnanci ČKD. Vy pracujete jako vývojový a výzkumný konstruktor, sjezdil jste půl světa, manželka pracuje jako úřednice. Vy jste se seznámili na tancovačce. Mohli byste nám všem říci, jak probíhalo vaše seznámení? Tak naše seznámení bylo na odpoledních čajích. Moje žena tam přišla, protože ještě slečna, a povídá, že přijela z Ruska, když jsme se poprvně. Já pám, no to je dobrý, já zrovna přicestoval syn do Číly. Ona to byla pravda, víte, tedy co se týče vaší paní. Máte nějaké záliby? Tak já pěstuju kytičky pokojové, mám ráda zvířata, ráda vařím, ochutnávám dobré speciality, ráda si dávám dobré vínko, proto jezdím na Moravu. Také jsem poslankyně Národního výboru Praskolesy, jsem členka komise školské a kulturní a předsedkyně svazu žen, Českého svazu žen v Praskolesích. Pořádáme spoustu akcí a tak svýho takového jako koníčka spojuju v praxi se svazem žen, kde pořádáme, že jo, maškární bály, jsou velice pěkné, děláme zájezdy po okolí, hodně taky na Moravu, byli jsme už několikrát v Brně. No a tímto bych chtěla, jestli se na mě mi členky výboru a ženy z Praskole zdívají, je zdravit, poslat jim pozdrav. Vy, Antonine, vy jste si jel půlku světa. Kde jste byl nejdál, smím se zeptat? Tak nejdál jsem byl v Jižní Americe, byl to stát Bolívie.
Jen tak pro informaci, je tam asi 80% indiánů, takže jsem přišel do styku s živýma indiánů. Já ještě podotýkám to, že vás do soutěže přihlásili vaše dvě dcery, 19-letá Iveta a 11-letá Petra. Doufám, že se dnes dívají a drží vám palce. Tolik Věra a Antonín Nových. Jako třetí přicházejí manželský pár Daniela a Otakar Martinkovi. Dobrý večer. Martinkovi přijeli k nám do Brna z Prahy. Manžel pracuje jako strojvedoucí, manželka jako úřednice. Dříve jste pracovala jako skriptka na Barandově, takže kamera je váš dobrý známý. Máte tři děti, 17-letého Jiříka, 14-letou Ilonu a 11-letou Moniku. Vaší společnou zálibou je chata. Vy jste taky napsali do dotazníku, kterým vás obeslala Československá televize Brno, že na té chatě pořádáte karnevaly, soutěže. Mohli byste nám to trošku přiblížit? No tak já bych to přiblížil nejdřív tím, jak vlastně jsme ty karnevaly začali pořádat. Prsty v trošku v tom má můj kamarád, který mi dal jednou k narozeninám, který mám právě v létě, tak mi dal sele s tím, že ho uděláme na rožni. Tak jsme si říkali, aby to nebylo tak fádní, že si uděláme i prostředí. A vyhlásili jsme dobu kamenou jako téma. To znamená, všichni, kdo se zúčastnili tenkrát na opékání selete, museli přijít stylově oblečený. A takže se to tam hemžilo všecko naháčem a oblečený v kůžích. A natolik se nám to zalíbilo, že jsme u toho zůstali. No a postupně měníme témata. Důkazem toho, že všem se to líbí, je to, že poslední karneval čítal 60 lidí. Já bych to ještě doplnila o to, že kromě toho, že tam máme teda vlastní kulisy, které si sami děláme, tak tam máme také vlastní kapelu. A když jsem u té kapely, tak bych na manžela prozradila takovou jeho vášeň nebo mánii, a to sice sbírání různých hudebních nástrojů, a to nikoli teda sbírání pouhý, ale také snažení hrát se na ty nástroje. Když přines banjo a kytaru, tak to bylo normální na to, jako hraje. Potom následovaly různé bicí nástroje, foukací harmonika. A vyvrcholením teda byly housle, které teda byly příšerný. A když šel kupovat do hudebních nástrojů, jak říkal Šmitec, tak tam rozesmál i prodavačku, protože povídal, že jako chce ne půlový, že chce prostě celý ten Šmitec, aby tam bylo jak to dřevo, tak to chlupatý dole. A ještě bych chtěla dodat... Ještě bych chtěla dodat, že kolem Vánoc to přines zase trubku a prohlásil, že se nepůjde k vánočnímu stromečku do té doby, dokud nám nezahraje purpuru. Tak jsme se s dětma udělali, jsme rodinný klán a sebrali jsme mu nátrubek, takže Vánoce proběhly v klidu a míru. Ale teď zase kouká trošku bobace, tak mám obavy, jak to dopadne. Daniela a Otakar Martinkovi z Prahy. Jako poslední dnešní soutěžící manželský pár přicházejí manželé Zdeňka a Vladimír Škrhákovi. Dobrý večer. Vy jste si vylosovali stůl označený písmenem D, posaďte se k němu. Manželé Škrhákovi jsou domácí, jsou z Brna. Máte dvě děti, 10-letého Martina a, 20-letého Martina a 10-letou Valérii. Paní pracuje jako řidička trolejbusu dopravního podniku města Brna. Máte zde své... Ano, už se ozývají. Manžel pracuje jako montážní dělník Agrozet Zetor Brno. Taky máte zde své stoupence. Vy jezdíte s trolejbusem, Zdeňko. Já bych se vás rád zeptal, máte nějakou historku z profese? Tak historek by bylo víc, smutné i veselé, ale teda zrovna tu poslední minulý týden jsem jela a spadly mě sběrače. Promiňte, že vám skáču do řeči, ale jenom pro diváky bych chtěl říci to, že sběrače, to jsou ty dvě brněnsky řečeno faje, které jsou mezi trolejbusem a dráty nad ním vedoucími. Prosím. A nemohla jsem to tam nasadit, protože to bylo moc napružené. A za mnou stál nákladák a ten šofér se tak na mě dívá a říká, no teda, holka, není ti to, je ti to zapotřebí takhle se tady mordovat, nemáš radši sedět doma a vařit manželovi. Takže takový... Ano, hezká příhoda. Máte nějaké záliby, Vladimíre? Tak moje největší záliby teda, co je, tak kulečník, to hraju za AKK Brno, nízkou soutěž, ale...
a volejbal to hraju ROH soutěž za podnik AgroZZ Torbrno. Děkuju manžele Zdeňka a Vladimír Škrhákovi z Brna. Vážení přátelé, známe soutěžící, známe porotu, víme, kdo je dnes zde v sále s námi ve sportovní hale tělovýchovné jednoty Královopolské strojírny Brno, a tak se hned vrhněme do první soutěžní disciplíny, která má název Jak se vzájemně znáte. Milí soutěžící, co vás v této disciplíně čeká a co vás nemine? Já vám budu klást otázky a vy na ně budete odpovídat, ale pozor! Odpověď bude správná jenom v tom případě, pokud se oba manželé v páru v odpovědi shodnete. Proto, abyste nemohli opisovat, protože budete odpovídat současně, prosím asistenty, aby vás oddělili paravany. Vidím, že asistenti to již provádějí. Odpovídat budete písemně fixy na čtvrtky papíru, takže si je hezky nachystejte. Prosím, abyste odpovídali velkými písmeny, aby to bylo hezky čitelné na kameru. Podotýkám ještě to, že mikrofony se během celého soutěžního večera nevypínají, takže všechno je slyšet a byli bychom neradi, kdybyste předčasně museli opustit naši soutěž, že jste se domlouvali. Je vám zadání úkolu jasné? Pokud ano, kladu první otázku. Kdo pro váš partnerský vztah udělal první krok? Manželka, manžel nebo třetí osoba? V případě třetí osoby pište kamarád Jan, nebo inzerát, nebo maminka a tak dále a tak podobně. Výborně. Máme druhou otázku. Kde jste se poprvé v životě spolu uviděli? To znamená ne, kde jste se políbili, kde jste si dali rande, kde jste se poprvé v životě uviděli, jestli pak si vzpomenete. Fixy nám krásně skřípou, jak vám to jde od ruky. Otázka třetí. Napište, kdy a za co byl váš manžel v poslední době pochválen. Manželky píšou za co a manžel píše, co se domnívá, za co byl pochválen. Za opravu králíkárny, za to, že uvařil oběd a podobně, nebo že včas přišel k večeři, nebo to stíhaš na snídaní, to už je jedno. Čas může být samozřejmě přibližný, ne přesně kolik hodin nebo tak. Výborně. A Otakar Martínek váhá. Otázka čtvrtá, poslední. V 30. letech směl trvat filmový polibek nejdéle 7 sekund. Napište, kdy naposledy jste se takto dlouze políbili vy. Máte? Prosím pěkně, abyste si seřadili odpovědi od 1 do 4. Prosím asistenty, aby odstranili paravany a budeme spolu s odbornou porotou vaše odpovědi kontrolovat. Takže začneme nejdříve u manželů Kálalových. Prosím odpovědi na první otázku. Ukažte k sobě hezky. Kamarádka, kamarádka. Výborně. Schoda. Druhá. Taneční zábava, taneční zábava. Schoda. Třetí. Za co byl manžel pochválen? Josef se domnívá, že za nic. A paní se domnívá, že za úpravu skleníku před 14 dny. Vy jste to zapomněl. Třetí. Nepamatují se na ten polibek? Nevím. Ptám se poroty, jestli je to zhodné. No je to zhodné. Je to zhodné, je výborně. To smutné, ale zhodné. Tolik manžele Kálalovi. Prosím manžele Nových. První otázka. Manžel udělal první krok. Ano, správně. Schoda. Druhá odpověď. Odpolední čaje na čajích, ano. Shoda. Třetí. Za co jste byl pochválen? Ukažte na kameru hezky. Postavil jsem plot a manželka za kytku. Bohužel nemůžeme přiznat jim, když jste se naposledy políbili v délce 7 sekund. A manželka včera. A manžel neví. Kde jste?
Antonine, kde jste včera byl? Manželé Nových získali tedy 10 bodů, nepletuli se, a manželé Martinkovi. Na první otázku, první krok udělala manželka, výborně. Schoda, druhá otázka. Před domem kamarádky na ulici v Břevnově, tak. Ten dům v Břevnově, to je ten dům kamarádky? Jo, to se výborně. Nevíram. Co na to říká porota? No, to je schoda. Ano, je to schoda, prosím. Třetí otázka. Za postel, tedy že postavil postel, a manžel za úklid. Tak moment, uklízel jste postel, jak to máme rozumět? Co na to říká porota? No, sestavit postel, to není úklid. To není úklid, ano, správně. Nemůžeme přiznat i schodu. Když jste se políbili v délce 7 sekund, včera. Ano, ano, a Antonín no, Nový u toho nebyl. Stejně by nás těšilo, kdyby někdo odpověděl dnes. No a manželé Škrhákovi, první, kdo udělal první krok, manžel a já, samozřejmě rozumíme Vladimíra manželem. Druhá odpověď, kde se seznám, v restauraci v hospodě. Je nějaký speciální rozdíl mezi hospodou a restaurací? Myslím si, že není. No, to je subjektivní. Ano, subjektivní, ano, správně. Takže schoda. Třetí odpověď. Za co jste byl pochválen? Za kytku v sobotu a za úklid. No vidíte to, Vladimíre, vy jste donesl kytku a ještě jste uklízel. No ovšem, nemůžeme přiznat i schodu. Nemůžeme. Čtvrtá odpověď. Políbili jste se 7 sekund v sobotu. Správně. Já prosím porotu, aby nám první soutěžní disciplínu vyhodnotila, jestli jsem se náhodou někde nespletl. Ne, je to v pořádku, získali všichni body tak, jak je vyznačeno na světelných tabulích, čili Kálalovi mají 15 bodů, manželé Noví mají 10 bodů, Martinkovi mají 15 bodů a Škrhákovi taky 15. Děkuji porotě a naši soutěžící si zaslouží po první soutěžní disciplíně krátký oddechový čas, který vyplní Michal David za doprovodu skupiny Allegro. I takové dny jsou, že rána za ranou zas právě tebe najde a málo komu dojde, že padáš únavou. Zas připadáš ty sám, máš v hlavě hlavolám. Proč hůl nad tebou lámou a lásky dál tě klamou, vždyť nejsi odepsán. Pár přátel stačí mít, co uměj za to vzít, a nepřestanou hrát, když nemáš kuč se smát. Vždyť někdy stačí jít jen dál se snažit.
Dospíval Michal David, dohrála skupina Allegro a na naše soutěžící čeká druhá soutěžní disciplina, která prověří vaši hbitost, šikovnost, zkrátka váš um. Jak vidíte, naši asistenti zaplnili náš hrací prostor různými rekvizitami. Dominantu tvoří zajíci se vztyčenými slechy. Asistenti vás zatím oblékli do slušivých zástěrek, vždycky manželský pár má stejnou barvu. No a ta barva, to je vlastně vaše hrací barva, takže rekvizity, které jsou v prostoru vaší barvy, jsou vlastně rekvizity vaše. Prosím, abyste si sestoupili ke své barvě, to znamená manželé Kálalovi k zeleným stojánkům, manželé Nových ke žlutým stojánkům, manželé Martinkovi k modrým stojánkům a manželé Škrhákovi k červeným stojánkům. Tak, a nyní vás seznámím s vaším úkolem. Barevné kroužky budete házet na odpovídajíc na zabarvení vašich zajíců, to znamená červení na červené zajíce, modří na modré zajíce a tak dál. Ovšem, dříve než začnete házet své kroužky, musíte navinout stuhu na cívku. Kdo bude navíjet, to je jedno, zdali manželka či manžel. Proto pokud jste si stoupli, anebo si to chcete ještě vyměnit, manžel s manželkou, můžete provést. Pokud ne, výborně. To znamená, že ti, co budou namotávat na cívku, si stoupnou k cívce. Každý máte k dispozici 10 kroužků. Co kroužek, to jeden bod. To znamená, v manželském páru jich máte 20, dohromady můžete získat maximálně 20 bodů. Pokud by se vám stalo a kroužek byste hodili na zajíce soupeře, budou se body připočítávat soupeři. Celá soutěž je limitována časem 30 sekundami. Je vám zadání jasné? Podotýkám, že musíte státi za stojánky, nesmíte předstupovat předně, jinak byste byli vyloučeni a začínáte házet, až váš partner navine stuhu na cívku. Pokud je vám to jasné, prosím porotu, aby nám soutěž odstartovala. Tak a do toho. Flintu nesu. Výborně. Vidíte, zajíci se nám začali pohybovat, abyste to neměli tak jednoduché. Obecenstvo na vás krásně mohutně povzbuzuje. Čas je neúprostný. Konec, přátelé, konec. Skončila nám druhá soutěžní disciplina. Prosím, aby se nám zastavila točna. A vezmeme to hezky po pořádku. Nejdříve zajíci zelení manželů Kálalových. Takže počítejte se mnou dva. Ovšem pozor, tady někdo věnoval červený kruh. To jsou manželé Škrhákovi, jsou to gentlemani. Tady mám tři a tady mám taky tři. Pardon, čtyři a tři, to je dohromady sedm. Sedm kruhů pro manžele Kálalovi. Nyní světlé kruhy, bílé, žluté tedy, pardon, to jsou manželé Nových. Dva a jeden jsou tři. Další manželé Martinkovi, tento je sám, opuštěný, bez kolečka, a tento jeden. A jako poslední manželé Škrhákovi, tady jsou tři a tady jsou čtyři, dohromady tedy sedm. Prosím porotu, pokud jsem se spletl, soutěžící můžete se posadit za své hrací stolky. Je to v pořádku a znamená to, že manželé Kálalovi si připisují sedm bodů. Je vidět, že je to myslivec, že jich trefil hodně. Manželé Noví si připočítávají tři body, manželé Martinkovi pouhý jeden bod a Brňáci Škrhákovi taky sedm bodů. Děkuji porotě a tím nám skončila druhá soutěžní disciplina. Dříve než se naši soutěžící vrhnou do třetí soutěžní disciplíny, dopřejeme jim opět krátký oddechový čas. Této chvíle využiji k tomu, abych pozval k sobě k mikrofonu člena poroty Jarka Sedláka
a podrobil ho mini rozhovoru. Jarku, já vás srdečně vítám. O vás se dá říci, že jste vlastně expertem na soutěže. A ve vašich soutěžích převážně vystupují také manželské páry, jako je tomu u nás v manželském pětiboji. Vy pracujete jako dramaturg zábavy brněnské televize. Ano. S vaším jménem jsou spjaty pořady jako Všichni se ptají, komu to hrají, Přijďte k nám na večeři, anebo silvestrovské pořady z Brna. Ovšem mimo toho vyjezdíte s brněnskou estrádou, s brněnskou moravankou. Za ta léta, co s nimi spolupracujete, jste sjezdil několikrát celou naši republiku. Myslíte si, že se dá spočítat, kolik to je představení? No tak za ta léta, já to tak typuji asi tak 6000 představení. 6000, to je úctyhodné číslo. A kolik soutěžících prošlo vašimi soutěžemi? No tak když vezmu, že v průměru beru tak 4 soutěžící na jednu soutěž, no tak krát 6, takových 24-25 tisíc. Páni, to je... na jevišti. Ano, to je počet obyvatel takového slušného středního okresního města. Ano. Tolik lidí. Máte nějakou zajímavou historku s vašimi soutěžícími? No tak to víte, historik je spoustu, protože každý soutěžící reaguje jinak, že přijde na jeviště, není zvyklý na reflektory, dostane trému, někteří z trémy začnou mluvit, berou mě mikrofony a chtějí něco říct doma. Teď já tam za to ručím, aby neřekl nějakou neslušnou anekdotu třeba. Někteří zase mlčí, někteří nevědí to, co by normálně věděli, třeba svoje jméno, když ho chci uklidnit. A pochopitelně úkolem konferenciéra je v žádném případě soutěžícího nesmíte zesměšnit. Naopak soutěžící by měl být ten den hrdina, když hrajeme v tom kterém městě. A stal se mi takový případ, v jednom městě jsme hráli, soutěžící se přihlásil, ale viděl jsem, že má trému, tak jsem ho chtěl nějak uklidnit a říkám, já vám dám jednu takovou otázku, řekl bych, mimo soutěžní, která se nebude bodovat. Kdo kázal v kapli betlémské? On mě suverénně říká, Jan Žižka z Trocnova. Já říkám, samozřejmě vy víte, že to byl Hus, to dějí ty reflektory. Pak se uklidnil, dostal bomboniérku, soutěž skončil, bylo to v pořádku. Asi za 2 roky jsme přijeli do téhož města. Tento soutěžící přišel za mnou do šatny. A říká, pane Sedlák, já jsem tady posledně soutěžil a vy jste měl takovou otázku, kdo kázal v kapli betlémské a já jsem řekl Jan Žižka. Já říkám, tak jsem vás jistě opravil. On říká, no, to jste mě opravil. Já říkám, tak se nic nestalo. On říká, tak nic se nestalo, ale já tady bydlím v tom městě. Jsem tady dokonce zaměstnaný, jmenuji se Novák, ale od té doby mě všichni říkají Žižka. Jarku, my dnes tady máme soutěžní večer. Neměl byste v rukávu pro nás nějakou mini soutěž? No tak v rukávu nemám, ale moment. Když dovolíte, tak si vyměníme na okamžik role. Teď budete soutěžící vy. Já vám dám jednu takovou trojhádanku. Vy jste herec, velmi dobrý herec. To znamená, že máte představivost. Představte si společnost 30 lidí. Muži, ženy. Z těch 30 lidí 28 lidí myslí pouze na jídlo a na pití a 2 na milování. Co to může být za společnost? No to je to, nevím. To je svatba. Aha. No jo, svatba, ano. 28 lidí myslí na svíčkovou a ti 2 čekají na tu svoji svadební noc. Druhá varianta, opět 30 lidí, muži, ženy. Tentokrát je 28 lidí, myslí spíš tak na takové legrácky, ale 2 čekají pouze na jídlo. No, to taky nevím. To je zlatá svatba. Ano. A třetí varianta. Třetí varianta. Opět 30 lidí, muži, ženy a všichni myslí na milování. Je, no, to taky nevím. No to je podnikový zájezd. No. Ovšem, já se vás v úvodu požádal o nějakou mini soutěž, Jarku. Jako s obecenstvem, ne? No, třeba. Aby obecenstvo tady jenom neseděl, aby zapojí. Se zúčastnil. Ale to bych potřeboval nějakou odměnu. Cenu? Cenu, no, abych jim nepodal jenom ruku. Vidím, naše asistentky 3 mají v rukou. No, vy máte různé rekvizity. Třeba 2 sportovní míče. Výborně, to by úplně stačilo. Takže soutěž vás obecenstva. Bude to vlastně taková prověrka televizní, jak jste televizní obecenstvo, jak jste aktivní.
Sál si rozdělíme, nebo halu, na dvě poloviny. Pravá polovina, levá polovina. Která část bude aktivnější, ta získá ten míč nebo oba míče případně. Tak nejprve levá polovina. Když vám nás znamení rukou takhle dolů, tak všichni jako jeden, jako jedna zavoláte, zakřičíte tři. Ale to musí být jako když vystřelí z děla. Odtud na pravou stranu, pozor. Tři! Nebylo to špatné, bylo to výborné. Teď zkusíme levou část. Jsem zvědavý, jestli je porazíte. Nebudete volat tři, nýbrž dvakrát tolik a sice šest. Pozor! To je znamenité. A teď to zkusme dohromady. Vy tři, vy šest, třikrát za sebou, ale teď opravdu všichni, ať je nás slyšet až na náměstí Svobody, se ví, že se tady točí pětiboj. Tři, šest, třikrát, pozor. No vy jste, vy jste filmové obecenstvo, nejen televizní. To je naprosto nerozhodné. No tak máme dva míče, je to jednoduché. Tak prosím. Pravá polovina, kdo si ho chytí, jeho. Levá polovina. Tak ať vám ta nálada vydrží. Děkuji vám za spolupráci. Děkuji Jarku Sedlákovi. Děkuji Jarku Sedlákovi, děkuji vám, přátelé, a na naše soutěžící, doufám, že se už vydýchali, na naše soutěžící čeká třetí soutěžní disciplina, která má název Sázka na partnera. Sázka na partnera. Co vás čeká a co nemine? Tato třetí disciplína rozhodne o tom, které dva manželské páry s nejmenším počtem bodů odstoupí pro dnešek ze soutěže. Budu vám klást, tedy našim soutěžícím, otázky střídavě mužům, ženám. Vy na ně budete odpovídat. Dříve ovšem, než odpovíte, vsadíte si na znalosti svého partnera body, a to pomocí tlačítkového systému, který máte umístěn na vašem hracím stolku. Sázíte body od 0 do 2. V případě, že váš partner otázku uhodne, body se vám k vašemu celkovému bodovému kontu připočítávají. Pokud neuhodne, body se vám odečítají. Je vám zadání úkolu jasné? Pokud ano, prosím první otázku. Sázejí muži, odpovídají ženy. Otázka je pro milovníky psů. Prosím muži, vsaďte na znalosti svých žen. Máte vsazeno. Jeden z nejzajímavějších psích krasavců je pekinský palácový psík. Podle dávné pověsti vznikl z lásky dvou zcela odlišných zvířat. Byli to za A drak a kočka, za B pes a kočka, za C lev a opička. Správná odpověď v tomto případě je C. Bylo to tak, že lev miloval krásnou malou opičku a bůh zvířat toho lva zmenšil, aby se mohli milovat, a jejich potomci, ty pekiňáčci, od té doby mají tu krásu a hravost a přítulnost malé opičky a vznešenost toho lva. A znamená to tedy, že Kálalovi ztrácejí dva body, rovněž tak Nový ztrácejí dva body, Martínkovi ztrácejí dva body a jediní Škrhákovi, kteří to uhodli, tak si nevsadili, takže zůstávají na svých. Otázka druhá. Sázejí ženy, odpovídají muži. Otázka je opět z kinologie. Prosím, ženy, vsaďte na své muže. Máte vsazeno. Prosím Škrhákovi, aby manžel vynuloval počítadlo. Takhle, ano. Otázka zní. Slavný básník Lord Byron napsal v epitafu svému psu Boutsvejnovi, že měl sílu bez krutosti, krásu bez ješitnosti a všechny lidské vlastnosti bez lidských chyb. Jakého psa měl Lord Byron? Byl to za A irský vlkodav, za B novofundlandský pes, za C Bernardín. Hmm.
No, tak tentokrát to neuhodl nikdo. Správná odpověď je B. Ten Lord Byron měl Novofunlandiáka. A znamená to tedy, že Kálalovi si dva body odpočítávají, Noví si taky odpočítávají dva body, Martínkovi taky dva body a Škrhákovi ztrácejí pouze jeden bod. Prosím Zdeňku Škrhákovou, aby vynulovala počítač. Výborně. Třetí otázka, sázejí muži, odpovídají ženy. Zeptáme se na význam jednoho slova. Prosím muži, vsaďte na své ženy. Říká se, že někdo je hubený jako lund. Co to je ten lund? Za A druh červa, za B konopný knot, za C měkký drát. No, uhodli všichni, ten lund je skutečně knot, byl to tedy konopný knot namočen v nějaké hořlavé látce a používal se zejména v dělostřelectví jako doutnák. Takže Kálalovi, kteří tentokrát uhodli a vsadili si bohužel jenom jeden bod, tak si ho připočítávají, Noví si připočítávají dva body, Martínkovi rovněž získávají dva body a Škrhákovi získávají jeden bod. Prosím Věru Novou, aby si, pardon, Antoninovi, aby si vynuloval počítadlo. Tak. Otázka čtvrtá, sázejí ženy, odpovídají muži. Zeptáme se, která země poskytla lidstvu jeden důležitý vynález. Prosím ženy, vsaďte na muže. Máme vsazeno. Papír, na který se píše, tisknou se na něm noviny a knihy, má zásluhu rozšíření vzdělanosti mezi lidmi. Kde byl vynalezen? Za A v Egyptě, za B v Indii, za C v Číně. No jo, tak většinou hádali A, ten Egypt, ale tam se používal papyrus a to opravdu není papír. Papír v tom slova smyslu byl vynalezen. Je to teď právě 2000 let a dokonce známe jméno toho Číňana, jmenoval se Cai Lun, který ho vynalezl a znamená to tedy jeden bod pro Kálalovi a naopak dva body ztrácejí Noví, dva body ztrácejí Martínkovi a jeden bod ztrácejí Škrákovi. Prosím Věru Novou a Annu Kálalovou, aby si vynulovali počítadlo. Vynulovat, vy jste si připsali, takhle. Otázka pátá, sázejí muži, odpovídají ženy, zeptáme se na jednu nemoc. Prosím muži, vsaďte na své ženy, jak se vyznají ve zdravotnictví. Máme vsazeno. Možná, že jste už slyšeli, že někdo má papouščí nemoc. Co to znamená? Za A. Je to vážná nemoc, přenosná z papouška na člověka. Za B. Je to na člověka nepřenosná nemoc papoušků. Za C. Není to nemoc, ale označení pro povídavé ženy. No tak v tomto případě správná odpověď je A. Ta papouščí nemoc psittakóza je opravdu velice vážná nemoc přenosná z papouška, zejména když je to čerstvý import z trópů, tak je to nemoc přenosná z papouška na člověka a je vidět, že Kálalovi, kteří pěstují ty exotické ptáky, takže to znají, že odpověděli dobře a za tu znalost si připisují jeden bod. Naopak manželé Nových dva body ztrácejí, manželé Martínkovi taky dva body ztrácejí a manželé Škrhákovi to sice neuhodli, ale protože nehráli, tak zůstávají na svých 21 bodech. Prosím, abyste vynulovali svá počítadla.
pořádku. Poslední šestá otázka. Sázejí ženy, odpovídají muži. Dobře by měli odpovědět ti, kteří mají rádi pivo. Prosím, ženy, vsaďte na své muže. Komu se před 400 lety říkalo lízník piva? Byl to za A ochutnavač piva, za B opilec, za C sládek, který vařil špatné pivo. Správná odpověď je A. Lízník piva byl ochutnávač, kořtéř piva, ve své době to byla tedy profese velice vážená. A znamená to tedy, že Kálalovi si odpočítávají jeden bod, Noví si odpočítávají dva body, Martínkovi si odpočítávají dva body a naopak Škrhákovi si jeden bod připočítávají a ujímají se tím vedení. Skončila nám třetí soutěžní disciplina sázka na partnera a já prosím porotu, protože jsme v polovině dnešního manželského pětiboje, aby nám soutěž vyhodnotila. Tak do této poloviny se umístili na čtvrtém místě manželé Nových, kteří z pěti body opouštějí naší soutěž, a na třetím místě manželé Martínkovi, kteří z osmi body rovněž naší soutěž opouštějí. Naopak do finále se probojovali z 20 body manželé Kálalovi a na prvním místě manželé Škrhákovi z 22 body. Děkuji porotě a prosím manželské páry, které se umístily na čtvrtém a třetím místě, aby se posadili do hlediště. Pro vás už dnešní soutěžní klání skončilo a vy v klidu můžete sledovat zbytek dnešního soutěžního večera. Protože jste prokázali opravdu bojového ducha a smysl pro hru, za to vám zaspívá Sagwan Toffi za doprovodu skupiny Allegro. Ptal jsem starce a ten mi vyprávěl příběh. Příběh o chlapci, který měl krásný dar. Rozdával lidem radost a moudrost. Byl mladý, úspěšný, plný elánu. Lidé ho měli rádi a byl brzy velmi slavný. Měl ale jednu chybu. Život ho nenaučil prohrát. A tak šel čas, on zestárnul a s ním zestárly i jeho myšlenky. Lidé na něj zapomněli a zůstal sám, ale nikdy, nikdy nezradil sám sebe. Zůstaňme věrní, zůstaňme věrní, zůstaňme věrní svým přání měl, chtěl radost rozdávat. Jen chvilku směl, už umí prohrávat. Svět mu lhal, život rychle uvadá. Zůstal sám, i když měl svůj ideál. Zůstaň
toho starce jsem už nikdy neviděl. Když odešel, ještě mi řekl, nikdy nikomu nevěř a vždycky se spolehej jen sám na sebe. Často jsem pak chodil na místo, kde jsem ho potkal a přemýšlel jsem, proč mi to vlastně všechno vyprávěl. A čím víc jsem na něj myslel, tím víc mi něco říkalo, že ten příběh byl vlastně jeho život. A tím chlapcem byl on sám. Dospíval Sagwan Toffi, dohrála skupina Allegro a na naše soutěžní páry čekají závěrečné dvě soutěžní disciplíny, ve kterých se rozhodne, který soutěžní manželský pár si zajistí postup do velkého finálového večera. Čtvrtá soutěžní disciplína se skládá ze dvou částí. První část budou plnit ženy. Prosím, manželky, přistupte sem ke mně, každá z jedné strany a já vám hned povím, co vás čeká a co nemine. Vaší nejsilnější zbraní, vás žen, říká se, je váš hbitý jazyček. Prý dospělý člověk, aspoň tak toto statistika tvrdí, řekne za minutu 300 slov. Ovšem světový rekord je 563 slov za minutu a jeho držitelem není žena, ale muž jménem René Framony z francouzského města Nis. Doufám, že vy se nenecháte zahanbit Renem Framony z francouzského města Nis a že právě dnes zde padne světový rekord. Co vás tedy čeká? Budete mít za úkol jako rétorickou rozcvičku říci dvě sloky dvou obyčejných známých národních písní. Co to je rétorická rozcvička, vám nyní předvedu sám, pokud dovolíte. Posluchači morgy polski čeho se gubro skládě z lufy, mugi, kogu, tady, petry, vecka, i rymeňa. Lufa, djura, že zem obalta, druh, podruh, proborovaná, aby mohli kulky látať a morgy traskať. Muga nima taká muga, čo v polu je tu latá na gubna šada. Ale taká muga, pře kterou se hledí, přeš to hledí, ako na tam šedí. Kogu nima taký kogu, čo na koruty skáká. Ale taký kogu, za který se tišne a je zle. Repetri, vecka, te sa opierali, kulka zapierali a tišne za kogu. Rymeň nima taký rymeň, čo sa na ňom britva obširuje. Ale taký rymeň, aby gubro na zem netrasklo. Tolik, přátelé. Tolik moje rétorická rozcvička, ze začátku se mi to trošku pravda nepovedlo. Ovšem vás čeká toto, dobře mě poslouchejte. Měla babka 4 jabka a dědeček jenom 2, dej mi babko 1 jabko, budeme mít stejně. Já do lesa nepojedu, já do lesa nepůjdu, kdyby na mě hajný přišel, on by mě vzal sekeru. Jasné, jednoduché. Teď budete jednotlivě přistupovat k mikrofonu a tyto dvě sloky budete říkat co nejrychleji na čas, porota vám to bude stopovat na stopkách. Začne ten, kdo získal nejvíce bodů, a to Zdeňka Škrhákova se svým manželem. Prosím, přistupte si k mikrofonu. Hezky proti mikrofonu, tak. Nadechněte se. Pozor. René Framony třes se. Porota nám to odstartuje. Měla babka 4 babka a dědeček jen 2, dej mi babko 1 jabko, ať máme stejně. Já do lesa nepojedu, já do lesa nepůjdu, kdyby na mě hajný přišel, on by měl sekeru. Dobře. No.
Podotýkám, že Zdeňka Škrháková měla dva zádrhely a místo budeme mít stejně řekla, ať máme stejně. Aby porota věděla tohleto. Prosím Annu Kálalovu, aby přistoupila k mikrofonu. Nadechněte se. Pozor. Moment, nadechněte se, pozor, prosím, porotu. Já do lesa nepojedu, já do lesa nepůjdu, kdyby na mě hajný přišel, on by mě vzal sekeru. Měla babka 4 jabka a dědeček jen 2, dej mi babko 1 jabko, budeme mít stejně. Děkuji. Ovšem Anna Kálalová místo jenom 2 řekla jen 2, zase pro porotu. Ovšem, přátelé, toto byla jenom rétorická rozcvička. Nyní si zvolíte, každá si vytáhněte jednu kartičku. Výborně. Ukažte, nahlédnu. Takže Zdeňka Škrhákova bude říkat, měla babka 4 jabka a Anna Kálalová, já do lesa nepojedu. Prosím, stoupněte si k mikrofonu proti sobě. A milé dámy, nyní si tyto dvě národní písně vyříkejte z očí do očí. Ale pozor, nesmíte se zaškobrtnout. Nesmíte přebrat text vašeho soupeře. To znamená, babka neloudí na hajném sekeru. Hajný zase neloudí na dědkovi nějaké to jabko. Je vám to jasné? Jakmile se zadrhnete, soutěž končí. Kdyby se náhodou stalo a váš souboj nebral konce, René Framony ve francouzském městě Nice by se třás, porota po intervalu 1 minuta, soutěž, tedy váš souboj, ukončí. Je vám to jasné? Tak, nadechněte se z očí do očí. Pozor, porota. Měla babka 4 jabka a dědeček jen 2. Já do lesa nepojedu, kdyby na mě hajný přišel, aby mě vzal sekeru. Stop, výborně. Tak, Zdeňka Škrháková se nám první zaškobrtla. První se rozesmála, prosím porotu. No, je to neuvěřitelné, ale já jsem chtěla říct, že obě dvě soutěžící v tom zahřívacím kole měly 9 vteřin. Obě dvě. Což je... To je hezký. A protože tedy v tomto případě zvítězila paní Kálalová, že tak jí můžeme jenom blahopřát, Dostává 4 body a paní Škrhánková dostává 1 bod. Děkuji. Z úcty a se ctí. Děkuji porotě. Prosím Annu Kálalovu, aby se posadila ke stolku. Vy tady zůstanete a prosím, pojďte se mnou. Stoupnete si zde na tuto značku a jelikož jsem v úvodu říkal, že 4. disciplína má 2 části, nyní vcházíme do 2. části, kterou budou plnit vaši muži. Prosím vašeho manžela Vladimíra Škrháka, aby se dostavil na značku. Pro diváky říkám, proč je tomu tak, to proto, že manželé Škrhákovi získali více bodů, proto mají přednost v plnění 2. části 4. disciplíny. Naše ženy nám předvedly, řekl bych, Pavlačovou bitvu. A nyní zde máme 2. extrém a to tichou domácnost. Ano, asistentka předává Vladimíru Škrhákovi nezbytnou pomůcku. Jak jsem říkal, tichou domácnost, kdo z nás mužů by to neznal, jsou přece chvíle, kdy přijdete domů a nemluví s vámi, jak se říká, ani kredenc. V této situaci, Vladimíre, jste se ocitl vy. Manželka s vámi nemluví. Ovšem pozor, posílá vás na nákup. S dovolením, já vám vezmu tu cedulku. Babka už skončila. Nemluví s vámi, ovšem posílá vás na nákup, jak jsem říkal, a proto vám pantomimicky sdělí, co máte jít koupit. Podotýkám, že kupujete 5 věcí a jsou to jen potraviny. Dříve ještě než začnete plnit svůj úkol, požádám manžele Kálalovi, aby si nasadili neprůhledné brýle, aby nemohli kopírovat pohyby Zdeňky Škrhákové. Prosím asistenty, aby zkontrolovali, zdali manželé Kálalovi nevidí. Slyšet můžete, protože je to beze slov. Výborně, pokud máme manželské páry nachystány a pokud je vám zadání jasné. Ano, okamžik. Alkohol jsou taky potraviny. Alkohol jsou taky potraviny, bych řekl, ovšem pozor. Já vám budu dávat
cedulky, kde ta potravina, ten potravin je napsán a vy přečtete a budete svými pohyby manželovi vysvětlovat a manžel bude psát. Je vám to jasné? Výborně, první potravina. A předveďte. Výborně. Druhá potravina. Jsem zvědavý, kam půjdete a co koupíte. No ne, máte jít do potravin, to je pravda. Tak. Mám pocit, že po této soutěži bude opravdu doma tichá domácnost, víte. Třetí potravina. Máte? Čtvrtá potravina. Konec, vypršel časový limit. Porota se přihlásila. Takže odevzdejte mi, co jste napsal. Výborně, sedněte si na místo. Já prosím manžele Kálalovi, prosím asistentku, aby nám předala čtvrtku papíru. Zadání jste slyšeli, zadání je vám jasné. Prosím Josefa Kálala, aby se postavil na značku s fixem a čtvrtkou papíru. Máte tichou domácnost? Máte tichou domácnost? Vy posíláte manžela nakoupit, nemluvíte s ním, tak mu to řeknete pohybem. Je vám to jasné? Pozor, první potravina. Jsou to jen potraviny, je jich pět. Druhá potravina. Že jste byla u kadeřníka, to taky vypadalo. Třetí potravina. Čtvrtá potravina. Pátá potravina. Děkuji. Vešli jste se do časového limitu, prosím. Já prosím asistentky, aby ode mě převzali zde fixy a budeme hned kontrolovati, jak nám manželské páry na jednotlivé potraviny odpověděli. Takže první potravina byla ryba, Josef Kálal napsal máslo, Vladimír Škrhák ryba. Správně. Druhá potravina bylo mléko. Oba shodně napsali mléko. Třetí potravina byly vejce. Oba napsali shodně vejce. Čtvrtá potravina byla cibule. Josef Kálal napsal salám. Vladimír Škrhák cibule. Správně. Pátá potravina byly špagety. Josef Kálal napsal špagety. Vladimír Škrhák nepochopil, nenapsal nic. Prosím porotu. Ano. Josef Kálal identifikoval správně tři potraviny a tím získal pro svoji rodinu tři body. Vladimír Škrhák identifikoval správně čtyři potraviny, připisuje si čtyři body. A tím jsme se dostali tedy do vzácné situace, kdy oba soupeři mají po 27 bodech, takže skutečně až ta poslední soutěž rozhodne o dnešním vítězi. A naši soutěžící mají před sebou závěrečnou pátou soutěžní disciplinu. Co vás v ní čeká a nemine? Na monitoru budete pozorně sledovat různé události a situace z běžného života či z různých profesí. Ale pozor, jenom v některých případech bude obrazu odpovídat zvuk. Pokud k této shodě dojde, vy zmáčknete tlačítko na svém hracím stolku a tím vám vyhodnocovací zařízení připočítá k vašemu celkovému bodovému zisku jeden bod. Pokud byste se náhodou nechali unést nervy
nebo temperamentem a zmáčky tlačítko při neschodě obrazu a zvuku, bude vám vyhodnocovací zařízení zaznamenávat špatný bod a ten se vám odpočítává od vašeho celkového bodového zisku. Je vám zadání úkolu jasné? Jestliže obraz odpovídá zvuk, zmáčknete, správná odpověď, jeden bod. Je pro vás, v případě neschody, bod se vám odečítává. Prosím, pokud je nám to jasné, prosím o spuštění záznamu. Ano, tohle to všichni znám. Reklama na víno. Skončila nám poslední, pátá soutěžní disciplina a já prosím porotu, aby nám celkové klání dnešního manželského pětiboje vyhodnotila. Takže v tomto posledním kole získali Kálalovi 3 body, mají celkově 30 bodů a umístili se na druhém místě. Naopak Škrhákovi získali o 2 body více, z 32 body zvítězili v dnešním večeru, takže první cena tentokrát zůstala v Brně. Děkuji porotě, děkuji vám všem a prosím soutěžní páry, které se umístily na 4. a 3. místě, aby se postavili zde po mé pravici. Prosím manželské páry, které se umístily na 2. a 1. místě, aby se postavili zde po mé levici. Prosím, vítězové ke mně. Dříve, než vám asistenti předají výhry zasloužené, zeptám se,
státní notářky doktorky Alice Sedlákové proběhla dnešní soutěž podle platných regulí. Ano, a potvrzuji její průběh. Děkuji. Nyní asistenti mohou vám předat zasloužené výhry. Samozřejmě všem vám blahopřejeme a pro vítěze mám ještě jednu speciální otázku. Zúčastníte se velkého finálového večera? Samozřejmě. Děkuji vám. Vážení přátelé, skončil dnešní manželský pětiboj. Já se s vámi loučím a těším se na shledanou při sledování dalšího pořadu manželského pětiboje.